Velký, silný, výkonný. Síla, pevnost, přesnost. Víceúčelové letouny? Je to létající sklad s letovými vlastnostmi stíhačky. Tento přeborník těžké váhy vypadá jako neohrabaný obr, ale umí létat jako motýlek. Změnili americké vojenské letectví. Dají se s ním dělat věci, jaké jiný letoun nedovede. A umožnili nový způsob vedení války. S ním můžete okamžitě zareagovat na jakoukoliv krizi po celém světě. Nebeští válečníci. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.